Zdarec, dámy a pánové, já vás vítám u nový detekovačky. Samozřejmě jsem si nezapomněl vzít boty s ocelovou špičkou. To už není normální, že jo? Když tu chybu udělám třeba 8x z 10. Měl bych se sebou něco dělat. Nacházíme se kousek za mojí rodnou vesničkou na tomhle tom poli. Rozhodl jsem se jít sem. A prostě něco najdem, tečka, a kamera bude fungovat a zvuk bude dobrý a prostě nebudou žádný problémy, vole. Rozumíme si? Jinak vám děkuju za sledování, samozřejmě. Vezme si radši čepičku, protože mi může být zimínka. Tak jo, já teď jdu zkontrolovat ten záběr a už tu ten úvod bude prostě úplně epizrádes. Pánové, přece vás neochudím o první nález 5 metrů od auta a o obyčejný železo, ne? Tak si ho kopnem. Tady. Pohoda, není náhoda. Hír. Ty pičo. Neříkej, že je to zase zmrzlý, no to bych se z toho pochcel. Mám rád kusy železa. Hřebíky, řetězy. No prostě. Já nechci být jako ostatní. Je tady krásná žížel. Ach jo. Sláva. Nazdar výletu. Máme obrovský kus železa. Jo. První kopnutí. Já mám jako kreten. Jdu to schovat. Tak máme tady konečně nějaký větší signál. Netroufnu si říct, co. Ale něco jo. Aha, tak máme to tady, ale zůstalo i něco tam. Tak se na to podíváme. Jestli je to v tomhle velkým. Není. Tady jaký ne. Tady jaký ne. Klasika. Taky ne. Taky ne. What the fuck? Cože? Tak kde to je? Vidíte, je to v tom velkým, ty troubo. Ustaň. Je to tady. Výborně. Máme tady konec patrony. Fuck. No tak tamhle bude ta druhá půlka, že jo? To je jasný. No ale furt lepší než kus železa. To je z nějaký tý brokovnice, kulovnice nebo co, ne? Nevím, vy to budete vědět. Ale jo, dobrý. Sranda. Tak o co, že tady máme další nábojnici. Ukazuje to úplně to samé jako u tý nábojnice, ale zkusíme to. Je to tady. Tak pojď ty, tu staň. Možná, že vidíte v záběru kabel, tak se omlouvám, ale dobím powerbankou, vypadám u toho jako debil. Když tak se můžete podívat na Instagram bez komprese.
Ano, je to zase z nábojnice. Je to akorát takový hezký, hezčí, hliníkovější. Dá si zup. To tady musíte střílet jako hovada. S kým si povídáš? No nic. Aspoň tu přírodu vyčistíme. Hoši, jinak prostě tady od za ten kousek, tak třeba 30 signálů na železo. To je hrozný, kolik je bordelů na těch polích. Rozumíte, jak to, kolik tam musí jít tun železa, postráceného z traktorů a z těch píčů. Mě to hrozně fascinuje tohle. Ale hrozně. Prostě dokud jsem měl ten detektor, tak jsem si říkal, že ta příroda tady je ještě čistá, ale není. Jako je to železo, dobrý. Ale stejně. Kdyby byly detektory na plast, tak by to bylo možná ještě horší. Hoši, já jsem tady chtěl kopnout jedno železo a najednou, když jsem to vykop takhle, jak mi to začalo ukazovat ten největší signál, tak radši zapínám kameru. Třeba by to mohlo být nějaký peníz. A třeba taky jako úplná kravina, jo? Ten detektor je totální debil. Jo. Tak je ten detektor úplný debil. Ale jako, je to úplně hrozně lehoučký, takže nějaký hliník asi. Ale je to něco určitě moderního. Já to tady teda ještě projedu. Ale škoda, jako. Jo, ukazuje mi to. Ten nejdražší kov, stříbro mi to ukazuje. Stříbro. Stříbro není takhle lehký. Nevím. Ale fakt to ukazuje jako pod pravidelně ten jeden z těch lepších kovů. Což nevím, co do toho může spadat. Mosa je těžká, tohle je fakt lehoučký, to je divný. Ale hliník by to nemělo jakoby to ne. Snímat, nebo jo? Já nevím. Nevím. No a hned o kousíček vedle. Podobný signál, ale spíš zase nábojnice, no. A je to nějaký asi větší. Jo, tady už ten signál skáče zase úplně jiný, jak jsem to vykopal. Takže je to tady. V tomhle hegeši. What the f? Jo, je to nábojnice, ale počkej, není to nábojnice. To je sklo. To je z nějaký ampulky, ty vole. Drogy. Já nevím, jak dobře to vidíte, jo. Ale to má normálně jako skleněný hrdlo, vypadá to jak to, no, jak nějaká ampulka taková. Nevím, co se to, to může být úplně cokoliv. No pěkný, to se mi líbí jako designově, takový nález. I s kouskem skla. Asi zup. A já myslel, že to bude zase jenom samý železo. Ne, už jsme pokročili na ampulky. Tak, pokračujeme. Tak já už vím, od čeho jsme našli tu hlavu s tou skleněnou částí. Teď tady úplně takhle random prostě ležela tahle ta lahvička a to je přesně ono. A je to, co to je? Nestrapina. Blablabla, 2 miligramy, blablabla. Národní podnik Opava. Je na předpis veterinárního lékaře. Tlakové balení. Nádobka je pod stálým tlakem. Nárazy slunce. To je něco prostě na zvířata. To nevím, to budou vědět myslivci, na co to používají. Takovýhle lahvičky. Ale jako myslím si, že to bude
i novodobí, jako tady není žádný rok, nic. Ne. Žádný datum. Vyčištěno. Pokračujem. Tak, pánové, já jsem to tamhle od auta vzal. Tamhle do toho průchodu, z toho průchodu jsem šel po poli. Tamhle do lesa. Les jsem prošel takhle celý až tamhle. A tadyhle až mi píplo zase něco zajímavějšího. Vidím to zase jako na patronu. Ale uvidíme, náhoda je blbě. Já ji dokonce vidím. Já ji nemusím ani kopat. No jasný. Jo. Není to teda úplně patrona, je to zase víčko z nějaký lahvičky, no. Ach já. Jdeme dál. Ono to fakt nenatáčelo? Ne. Hoši. Našel jsem 20 haler. Tady úplně blbej signál. První mincička dneska. Bohužel, nebo myslím si, že je to 20 haler. Bohužel nevidím rok. Ale tadyhle vidím. Počkejte. Počkejte. Myslím si, že tady vidím 1920, ale to mi nějak nesedí k 1920. Prozkoumáme doma, ale máme prostě krásnou mincičku. Pecka, konečně díl, kde máme minci zase. Paráda, jsem šťastný. Tamhle, v tom malém lesíku, na mě krásně kouká srnka. Já vám to zkusím zazoomovat, jestli to tam uvidíte. Ale už asi 5 minut na mě čumí a stojí. Jo, je to krásný. Sice v karanténě, všechno v piči, ale krásný. Tak co? Je tu něco, nebo to jsem, to byla bota, bota. Já musím chodit jak naprcaný kačer, ne, aby mi to nesnímalo ty špičky, bo. Myslíte, že srnka slyší jako pes? Pojď sem ty, a kurva, a je v prdeli. Ne, tak to nefunguje jako pes. To zvíře bylo rozbitý. Sice hodně slabý signál, nebo hodně hluboko na můj detektor, ale něco tady prostě občas zazní. Spíš někde tady. Tak to zkusíme. O, víš, to tam zajelo jak do maminy. Diváci mladšího věku, nechte si to vysvětlit. Je to tady. Je to tady. Tak budeme ukrajovat. Je to tam pořád. Tady ne. Tady taky ne. A tady taky ne. Takže už je to někde na zemi. Taky ne. A? What the fuck? Já jsem chtěl ještě jednu minci. Hele, ale počkej, to má nějaký vzor. To by mohla být nějaká... nějaký zbytek... třeba přesky.
Už na tom je něco nakreslí, no. To není jenom kus železa zmuchlanýho. Ale teda má to dost. Ale to něco bylo. Ale nedokážu identifikovat, co. A je to stříbro, podle mě. Ale můžu plácat úplný nesmysl, jo. Ale myslím si, že to je stříbro a je tady nějaký kůň. Tady je hlava koně. A tady je na něm nějaký týpek. Tady. A něco drží, nějakou trumpetu. Ty vole. 100%. Tady se to dá ještě takhle, jo, ještě se to dá narovnat. Slyším nějaký živočichy lidský. Nevidím živočichy. No nic, hoši, tohle je hodně zajímavý. To je stříbro jak hrom, nebo něco takovýho. Pěkně. Moc hezky. Tak, to mám radost. To mám velkou radost. Pokračujem. Tak a tím já se s váma rozloučím. Tohle to jsou naše dnešní nálezy. Tady máme tu mincičku. Já když doma dohledám, z jakýho je roku, tak vám určitě hodím popisek nebo titulek nějaký. Tadyhle to netuším, to bude nějaká moderna. A pak tady je tohle ta zajímavá věc. Opět, když to zkusím vyčistit a uvidím tam něco jako zajímavého, tak vám to ještě vyblejsknu a dodám. Jinak samej bordel. Tohle to jsem našel v tom lese, to jsem vám ani netočil. No a tady ta lahvička, zajímavá. Takže já vám moc děkuju. Pokud se vám tato série pořád líbí, tak samozřejmě neváhejte dát odběr, pokud ho nemáte, anebo palec nahoru. A já se budu snažit to dělat zajímavější a zajímavější, prostě jinak než ostatní. Jako vždycky všechno, co dělám. Takže děkuju moc za palce a tak dále, mějte se krásně a užívejte koronu. Čau.